Musíme doručit znovu ten celý. Až do toho 26, kdy máme 27 není. V tom případě znáte celé texty těch 26 druhů usnesení, jak dobře přečtené. Potřebujete k tomu něco doplnit nebo si něco opakovat. Jde o to, že běžnou praxi, pan se to ví, že my si vyměníme ten text, jak tady byl odsouhlasen, nebo postupně odsouhlasen v těch dnes 26 bodech, jakmile si to po mailu vyměníme a doplníme, nebo respektive opravíme, aby jsme tam nějaký připodmínili, tak to já přidám paní Švacový do vtělení do zápisu, součást zápisu z jednání zastupitelstva. Těch bodech 7 a 8, 27, 28 neodsouhlasí a bylo by to tedy, jestli je možné poslat to do mailu s telefonem paní tajemnici, vtělíme to do zápisu, takže vtělíme to do zápisu, že to bylo projednáno, neodsouhlaseno, ale v usnesení se to neprojednáno, chcete, aby to bylo neschváleno. Neodsouhlasí. To bylo hlasováno. Čili budou to, dobře. 27 a 28. 27 a 28. Takže původní 27 je 26. Hlasováno a kdo schválil. Tak body 26 a 27. Dobře. Já to zkusím, kdo je pro usnesení, nebylo předneseno, ale tak, jak bylo zapsáno. Množí body. Takže je pro.